Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme na jedno z nejstřeženějších tajemství, které přetrvává z daleké historie. Skrývají ho zdi jednoho z nejzáhadnějších míst na světě. Každý detail vypráví svůj příběh. Historie, diplomacie i věda se zde proplétají v dokumentech, jež měly potenciál změnit svět. Společně se vydáme do míst, kde se ukrývá pradávné církevní tajemství. A to je právě základ všeho. Tajemno, co je uvnitř, a tajemno o pravdě. Pokud bude dál pokračovat tajemno, bude pokračovat i samotná církev. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Vatikánský trezor, známý také jako Vatikánský apoštolský archiv, je jedním z nejzáhadnějších a nejstřeženějších míst na světě. Nachází se v podzemních prostorách blízko Apoštolského paláce a vznikl 31. ledna 1612. V témže století byla od něho oddělena Vatikánská knihovna, která byla založena v roce 1451 a je jednou z nejdůležitějších vědeckých knihoven na světě. Uchovává 180 000 rukopisů, přes 1,5 milionu knih a 150 000 tisků, kreseb a rytin. Samotný archív uchovává veškeré písemnosti Vatikánu a obsahuje dalších 150 000 položek, které sahají až do 8. století. Ty jsou pečlivě rozřazeny do sekcí s vlastní vzduchotechnikou a kontrolou teploty, vlhkosti a tlaku. Moderní klimatizační systémy jsou složeny z řady rekuperačních jednotek a senzorů. Před degradací nepřetržitě udržují rozsáhlý labyrint historických textů, dopisů papežů, smluv a dokonce i tajných zpráv z různých historických období. V každém patře je výška stropů okolo 2 až 4 metrů a pokud by se všechny police položily za sebou, dosáhly by délky zhruba 85 kilometrů. Přízemí a první patro obsahuje většinu přístupných dokumentů. Druhé a třetí patro jsou domovem cennější a historicky významných materiálů. A hlubší patra obsahují nejcitlivější a nejpřísněji střežené dokumenty, ke kterým mají přístup jenom někteří. Právě přístup do archivu je přísně omezený. Obyčejní návštěvníci nebo turisté nemají šanci se dovnitř dostat. Z okolního světa mohou dovnitř pouze kvalifikovaní vědci, historici a badatelé, kteří musí předem požádat o povolení a přesně zdůvodnit, jaké dokumenty chtějí studovat. Ani s povolením se ale nedostanou do celého archivu a jsou pod neustálým dohledem. Neomezený přístup ke všem materiálům má jen několik vysoce postavených osob, jejichž výběr je pečlivě řízen církevní hierarchií a tradicí. Podléhá nejen odborným, ale i morálním kritériím. Kandidáti musí mít prokazatelnou loajalitu k církvi, bezúhonnou minulost a často i dlouholeté zkušenosti s prací pro vatikánské instituce. Jde o osoby, které církev považuje za 100% důvěryhodné. A jakmile jim je jednou přístup umožněn, jsou pod neustálým dohledem, aby bylo zajištěno, že žádné citlivé informace neopustí zdi archivu. Mezi toho prvního, kdo má neomezený přístup, patří papež. Jako nejvyšší představitel církve má absolutní autoritu nad celým archivem. Jeho přístup není omezen žádnými pravidly ani výjimkami. Pokud by se rozhodl nahlédnout do jakéhokoliv dokumentu, může tak učinit okamžitě. Ve skutečnosti však papež většinou sám do archivu nechodí a spoléhá na své důvěrníky a historiky, kteří mu předkládají relevantní informace. Pokud by se papež rozhodl jakýkoliv dokument zničit, klidně může. Má neomezenou moc nad Vatikánem i nad samotným archivem, takže mu v tom nemůže nikdo zabránit. Nedostal by ani za to žádný trest, protože nad sebou nemá žádnou světskou nebo církevní autoritu. V praxi by ale samotné zničení mohlo vyvolat obrovský skandál a mohlo by to poškodit církevní reputaci. Navíc by se tím dmíchaly už tak velké konspirační teorie. Je mnohem pravděpodobnější, že by papež rozhodl uložit dokument do přísně tajné sekce, kde by byl utajen na neurčito. Například o dokumentech týkajících se papežských jednání s nacistickým Německem se dlouhodobě spekulovalo, co je v nich dohodnuto. Detaily ti povím už za chvíli. Další v pořadí, kdo má neomezený přístup, je prefekt Vatikánského archivu. Jde o hlavního správce archivu, dohlíží na jeho provoz, organizaci a bezpečnost. Jeho role je nejen administrativní, ale i strategická. Rozhoduje, jaké dokumenty budou zpřístupněny badatelům a které zůstanou přísně utajeny. Tento post je obsazován kardinálem či arcibiskupem, vybraným přímo papežem. Dále to jsou archiváři a odborní vatikánští historici. Jde o malý okruh pečlivě prověřených lidí, kteří mají možnost manipulovat s citlivými materiály. Jsou vybíráni na základě odbornosti, loajality a dlouholeté práce v institucích církve.
Přísná pravidla jim brání zveřejňovat jakékoliv citlivé informace, které během své práce objeví. A poslední okruh jsou někteří kardinálové, kteří řeší diplomacii a potřebují vyřešit něco konkrétního, o čem se píše v archívu. Důležité je, že kdokoliv, kdo dostane povolení pro vstup, sebou nemůže vzít dalšího hosta. Dokonce ani papež nebo prefekt nemohou jen tak vzít někoho sebou. Papež jako absolutní autorita má teoreticky možnost udělit výjimku, ale v praxi je velmi nepravděpodobné, že by se rozhodl vzít dovnitř kohokoliv dalšího. Právě omezený přístup přidává na mystice místa. Oficiálně archiv obsahuje církevní a papežskou korespondenci, diplomatické smlouvy a historické listiny. Neoficiálně někteří spekulují, že jsou tam dokumenty o Ježíšově skutečné historii, jeho životě po ukřižování, pravé listiny o výkladu křesťanství, nebo dokonce důkazy o mimozemském životě. Otevřením by se mohlo celé tajemno rozplynout. Právě teorie o mimozemském životě patří mezi populární. Podle některých spekulací archiv obsahuje důkazy o kontaktech Vatikánu s mimozemskými civilizacemi nebo tajné zprávy o neidentifikovaných létajících objektech, které církev mohla získat prostřednictvím svého vlivu na světové vlády. Teorie nemají žádné potvrzené důkazy. Ke spekulacím přispívá i skutečnost, že Vatikán disponuje vlastní astronomickou observatoří a že někteří vysoce postavení vatikánští představitelé v minulosti naznačili možnost existence mimozemského života. Archív by měl obsahovat i utajené dokumenty o různých skandálech a intrikách uvnitř samotné katolické církve. Mohlo by jít o důkazy o korupci, krytí skandálů nebo informace o tajných společnostech a jejich spojení s Vatikánem. Jsou to většinou ty podobné teorie, které se vyskytují na většině protivládních demonstracích napříč celým světem. Ilumináti, zednáři, templáři, nový světový řád, vláda všemu lidu a tak dál, pořád dokola. Faktem ale zůstává, že mnoho dokumentů v archivu je stále pod přísnou ochranou a veřejnost se k nim pravděpodobně nikdy nedostane. Jaké další dokumenty by měly být v archivu uložené, ti dávám do popisku. V roce 2014 začala Vatikánská knihovna dávat řadu titulů také online na web a s různými místy a univerzitami na světě chce spojit řadu děl dohromady. Jde o rukopisy, které primárně neškodí církvi, proto je chtějí zveřejnit. Celkem by to mělo být 82 000 rukopisů o celkovém počtu 41 milionů stránek. V době tvorby tohoto videa byly webové stránky v rekonstrukci a moc to nefungovalo ani přes Wayback Machine. Dávám ti do popisku odkaz, kam se můžeš podívat. Tady jsou jedny ze zásadních dokumentů z archívu, které ve své době změnily svět a jsou již odtajněny. Jedním z nich jsou listiny z papežských jednání s nacistickým Německem a tajná dohoda mezi Vatikánem a Hitlerem. Dokument garantuje církvi, že je nacistický stát nenapadne, výměnou za její nevměšování do politiky. V březnu roku 2020 byly částečně odtajněny. Šlo o období vlády papeže Pia XII. Tento papež je jednou z nejkontroverznějších postav 20. století, protože jeho jednání během druhé světové války vyvolávalo a stále vyvolává debaty. Někteří ho obvinují z pasivity vůči holokaustu, jiní ho považují za tichého ochránce pronásledovaných Židů. Dokumenty odhalily, že Vatikán měl podrobné informace o nacistických zvěrstvech dříve, než se předpokládalo. Archiv obsahuje zprávy o perzekuci Židů, které se k papeži dostaly už v roce 1942. Pius XII. Neodsoudil veřejně Hitlerův režim, ačkoliv měl informace o holokaustu. V některých dokumentech je naznačeno, že se obával odvety vůči katolické církvi v Německu nebo ztráty vlivu. Vatikán pomáhal Židům, ale tajně. Existují důkazy, že některé vatikánské instituce poskytovaly útočiště Židům a že se církev snažila využít své diplomatické sítě k jejich záchraně. Vatikán udržoval kontakty s německými diplomaty, kteří chtěli svrhnout Hitlera. Někteří vysocí představitelé nacistického Německa jednali s Vatikánem o možnostech míru nebo svržení Hitlera, ale neúspěšně. Nebylo zveřejněno vše. Ačkoliv bylo mnoho materiálu odtajněno, badatelé stále tvrdí, že některé klíčové dokumenty mohou být buď zničeny, nebo zůstávají v přísně tajných sekcích archivu. Existují spekulace, že některé důkazy o jednáních jsou stále skryté, protože by mohly poškodit reputaci církve. Přesto odtajněné dokumenty poskytly mnohem jasnější obraz o tom, jak Vatikán reagoval na jednu z nejtemnějších kapitol moderní historie. Další, co mě osobně překvapilo, byly procesy s Galileem Galileim. Celý případ začal v roce 1616, kdy katolická církev prohlásila teorii, že Země obíhá kolem Slunce za neslučitelný s Biblií. Zakázala jeho šíření mezi lidi. Galileo byl varován, aby jej neobhajoval jako fakt. To respektoval do roku 1632,
kdy vydal knihu Dialog o dvou největších systémech světa. Obhajoval heliocentrismus a zesměšnil geocentrický pohled podporovaný církví. To pobouřilo papeže Urbana VIII. A tak byl Galileo v roce 1633 postaven před církevní soud. Po výslechu a nátlaku ho donutila vše odvolat. Jako trest dostal doživotní domácí vězení, ve kterém však pokračoval ve vědecké práci. Tehdy mu bylo 69 let a ve vězení tak strávil 9 let až do své smrti. Dokumenty byly postupně odtajňovány od 19. století. Plné otevření bylo v roce 1979 a papež Jan Pavel II. Zahájil oficiální revizi případu. Pověřená komise historiků prohlížela soudní protokoly, záznamy z inkvizičních výslechů a dopisy. Pak se shodla, že církev pochybila. V roce 1992 to pak papež Jan Pavel II. Oficiálně uznal a Galileo byl zpětně částečně očištěn. Církev oficiálně uznala, že jeho odsouzení bylo nespravedlivé a že jeho názory byly vědecky správné. Dokumenty z procesu se již dlouho nacházejí ve vatikánských archivech a historici k nim mají přístup. Celý případ se tak stal symbolem konfliktu mezi vědou a církví a vyvolává otázky, co dalšího si církev tímto způsobem myslela a nebyla pravda. Třetí dokument, co bych chtěl zmínit, je pro mě osobně otazníkem, kolik takových věcí vlastně v samotném archívu ještě je. Jde o fatimská proroctví a týká se události, kdy mělo desítky tisíc lidí potvrdit zázrak. Šlo o to, že Panna Maria se měla postupně zjevovat obyčejným dětem, které pásly ovce v okolí městečka Fátima. Vždy to bylo 13. dne v měsíci roku 1917. Zářivá postava oblečená v bílém rouchu s růžencem v rukou jim předávala poselství pro lidstvo. To obvykle obsahovalo informace o první i druhé světové válce a vraždě papeže. A také, že pokud se lidé neobrátí k Bohu, bude následovat ještě horší utrpení. Tvrzení vzbudilo velký ohlas. Pro řadu lidí to byl jen výplod dětské fantazie. Přesto dne, kdy se měla opět dětem zjevit, se vydalo 70 až 100 tisíc lidí z celého okolí na pastviny, aby také viděli tento zázrak. Zjevení mělo potvrdit pravdivost poselství, které Panna Maria v minulých měsících předala dětem. Lidé se tak shromáždili na poli a modlili se. V několika okamžicích se stalo něco, co lidé popisovali jako naprostý zázrak. Slunce se začalo pohybovat na obloze, rotovalo a tančilo. U přítomných to vyvolalo jak úžas, tak i strach. Podle svědků slunce ztratilo svou jasnost a proměnilo se ve velkou, kymácející se kouli. Ta se začala pohybovat, jako by spadla z oblohy, prý jako by tančilo. Jiní vnímali, že se slunce skutečně přibližovalo k zemi. Tento úkaz trval několik minut a podle svědků způsoboval vizuální změny v krajině. Země, stromy a postavy kolem se začaly zbarvovat do různých barev. Tato událost měla být jakýmsi potvrzením proroctví, které děti sdílely, že Panna Maria přišla přinést varování a naději pro svět. Pro většinu lidí přítomných na místě tento zjevný zázrak potvrdil pravdivost jejich víry. Skeptici tvrdili, že mohlo jít o optický klam, nebo že je možné, že bylo vyvoláno přirozenými atmosférickými podmínkami. Vědecké vysvětlení jevu zůstává stále nejasné. Mohlo se také jednat o hromadné šílenství, následované po dlouhé době koukání do slunce a čekání na cokoliv. Měla následovat i další zjevení, která měla postupně vést ke zbližování lidí s fatimským poselstvím. Důraz byl kladen především na spásu duší a varování před globálními katastrofami. Vyvstává jen otázka, proč to měl Vatikán tak dlouho v tajném archivu. Třetí proroctví se totiž zveřejnilo až v roce 2000. Bylo to prý z obav z jeho nejednoznačné a potenciálně kontroverzní povahy. Prý nechtěli udělat zbytečnou paniku nebo ukázat na někoho konkrétně. Možná ale to mohlo být jednoduše proto, že by se konkrétní poselství nemuselo trefit do událostí, které se ještě nestaly, a církev by tak mohla ukázat, že zázrak vlastně není pravda. Ať už jsou teorie pravdivé nebo ne, jedno je jisté. Vatikánský archiv stále obsahuje tisíce dokumentů, které nebyly nikdy zveřejněny, a dokud budou pod přísným dohledem, spekulace o jejich obsahu nikdy neustanou. A co si myslíš ty, že by se mohlo v archivu nacházet? Chceš se tam někdy podívat? A co si myslíš o zázraku ve Fátimě? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Koukni i na další fakta v tomto playlistu, například co je uvnitř černé díry, anebo jak Čína kupuje Afriku. A jednou za měsíc vydávám videa, která jsou víc do hloubky.